Já vám přeji krásný den, mé jméno je Filip Čoch a zdravím vás z oblíbené vinařské obce Dolní Dunajovice. Právě se nacházím ve vinném sklepě, který slouží k uchování vín, k degustaci, ale také jako prodejna s více než 12-letou tradicí s pečlivě vybudovanou klientelou. O oblíbenosti tohoto místa se můžete přesvědčit z bohatých recenzí na Google. Poloha sklepa je více než výhodná. Sklep leží u hlavní silnice a je tudíž oblíbenou zastávkou pro turisty a cyklisty. Nově zde vznikla přilehlá budova, kde jsou kompletně vybudované sociální zařízení, včetně kuchyně. Rulandské bílé, rulandské šedé, chardonnay, pálava, Miller, Portugal, muškát a mnoho dalších tradičních odrůd jihomoravských vín. To vše najdete na vinničích tratích Potny nebo Dunajovský kopec. Aktuálně máme v nabídce 17,5 tisíce metrů na 8 vinničích tratích prodeji. Vy tak máte jedinečnou možnost jedno z těchto tratí koupit. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.